Na ovocném trhu se po roce zase bruslí. Letos sice s malým zpožděním, ale přece. Radnice první městské části vyšla společně s magistrátem vstříc všem, jimž kluziště, na které byli zvyklí, už 8 let chybělo. Tady ta akce tady tradičně byla, my chceme, aby pokračovala. Děkujeme taky všem sponzorům, kteří pomohli a zrealizovat, samozřejmě organizátorovi. Ledová plocha byla v centru metropole otevřena za zvuku bubnů den před Štědrým večerem a hned si vyzkoušelo několik sportovních nadšenců. Jsme koukali po internetu a našli tady to místo, že se tady dneska otvírá, tak jsme jeli sem. Co říkáte na tu plochu? Vyhovuje? Jo, je dobrá, hezká, dobře se do ní jezdí. Vím, že tady bruslo v loni, jo. Ale teď se nedělí zlečně, ale tam všude brusle, že jsem brusit, ale je tady let, prostě tady báčný. Šumíš třeba nějakou piruetu na bruslích? No, občas to dělám, no. Jo, a co třeba nějaký pěkný pád, ten by si taky zvládla? Jo, tak to bych teda zvládla. Led by měl podle provozovatele vydržet i pokud se oteplí, a tak máme o zábavu postaráno na dlouhou dobu. Vstupné je zdarma, platí 750 korun za poplatek, když si chce někdo půjčit brusle. Jinak fungujeme od 10 do 10 a každý den. Na leden plánujeme zajímavé akce, které vám teď ještě neprozradím, protože jsou v jednání, ale myslím si, že se hodně pobavíte. A připravujte se na každou neděli příštím lednu. Kluziště na ovocném trhu je určeno pro začátečníky i zkušené bruslaře, ale hokej si tu rozhodně nezahrajete. K tomu je na Praze 1 určena další ledová plocha pod širým nebem, a to ve sportovním areálu na Františku.